velký Manitu, stojíš nad zrozením a smrtí. Ty rozhoduješ o našich osudech. Ty vlastníš všechnu moudrost. Prosím, vyslechni mě. Již mnoho dní můj lid hladový. Dlouhé sucho způsobilo velkou neúrodu. A tak nemáme dostatek potravy. Také lesní zvěř je vyhublá a slabá, ale našim bojovníkům se přesto nedaří nic ulovit. Hladové šelmy jsou rychlé. O velký Manitu, modlím se k tobě. Navrať sílu, blaho a moudrost našemu lidu. Hey-ya, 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 hey-ya. Náčelníku! Náčelníku! Pardon. Vlčí zub a sloní krv, všichni běží do pekel. Strachem, hrůzou chvíjí se. Náčelník, když blíží se. Tak pojdem. Náčelníku, já a můj bratr Nešulka jsme se blížili lesem. Několik hodin. Stopovali jsme obřího grizzlyho. Ani větévka se pod náma nepodlomila. Ptáci zahlíželi z koruny stromů. Lišky zalézaly do děl. Kubočo! Už zase začíná s tím tvým nekonečným úvodem. Jasně a stručně, co se stalo? Ano, ano. A vlci začali vít. Au! Kubočo! Pardon, zkrátka náčelníku, máme úlovek. Konečně, konečně se celá naše vesnice po měsících hladu nají. Výborně, Kubočo. No, ve skutečnosti jsme chytili ani ne tak zvíře jako... Jako co? No, jako bílého muže. Bílého muže? V našem kraji? Ano. Už léta se tu nikdo takový neobjevil. Ano, je to bílý muž a ještě ke všemu. Ještě ke všemu co? No, ještě ke všemu je celý bílý. Muž by nebyl bílý, když mi říká, že jste chytili bílého muže! No, jeho oděv je bílý a pozor na čelníku, má s sebou i pohoz. Pohoz? To znamená? Že bychom mohli alespoň mít nové koně. No, ve skutečnosti náčelníku ten povoz nevezli koně. On si ho vezl sám. Tak dost! Okamžitě ho sem přiveď! Nevidím žádnou zbraň, ani žádnou trofej zlobu. Odkud jsi přišel? Náčelníku, nemluví naši řeči. Právě to blepotá. A dělá to smysl. Dobře, tak ho skalpujte a přivaž toho ke kůlu. Bohužel, má jen Kubočo, nechceš mi něco říct? No, náčelníku, jak přemýšlím,
ve skutečnosti měl sebou ten povoz. Možná by tam mohlo mít něco cenného, co bychom mohli vyměnit za potraviny. Tak jsem s ním. Co to je? Nějaké svitky. Zase svitky. Další svitky. Co to je? Aha, tady něco chřestivého. Jedného. Vypadá to jako zvířecí trus. A má tam toho požehnaně. Jo, tak to je šaman. Vypěli šaše šaman. Slyšel jsem. Vyprávět o zemi vypěných šamanů. Mají tam takové léčité šamany, kteří chodí to jim bílem. A jim obydlí jsou zavalený tady těmito svitkami. A potom je takové slomy mám nožit do kterých se hodiny koukají. Právě na takový zvířecí kokosky. A co to tam plekotá? Já nevím. Asi si to chce dát do pusy. Nedávejte mu to! Možná je to nějaké zaklínadlo, které mu dá tak lidskou sílu. Náčelníku, prej si to teď máš dát ty do pusy. Není zlato, ty bezduchá hlavo, to je nějaký jiný koš. Zase něco ukazuje. Zdá se mi, že mu rozum odnesl jestřáb. Myslím, že nemá všech těch pohromadě. Načelníku, máme tady jediného bojovníka, Nankyku. Vlčí zub a sloníkel, všichni běží do pekel, strachem hrůzou chvějí se, náčelník, když blíží se. Prý se vyznáš v jazyku bílého muže. Ano, náčelníku. Dobře. Kumuča s Nešunkou ulili tamhle toho bělocha. Má sebou takový podivný povoz se svitky a dalšími zvláštními věcmi. Zeptej se ho, jak se jmenuje a odkud je. Náčelník ptáce, jak ty jmenovat? Jmenuji se Krišna Dás, služební Krišny. Co říkal? Je to nějaký sluha. V zemi bílých mužů mají mocní mužové své otroky. Říká se jim sluha. Takže je to otrok nějakého bohatého muže. Možná bychom ho mohli vyměnit za mince a potraviny. Zeptej se, kolik má jeho pár mincí, dobytka a žen. Náčelník ptáce, kolik mít svůj pán, dobytek, mince a ženy? Můj pán vlastní veškeré bohatství světa. Má miliony krav, 16 tisíc manželek. Náčelníku, to je neuvěřitelné! Jste ve zblázni, co je neuvěřitelné? Je to sluha nějakého boháče! Děkuji ti, o velký Maritu, že jsi vyslyšel naše modlitby. Zeptej se ho, co dělá v naší zemi. Náčelník ptáce, co ty dělat v naší zemi? Já tady rozdávám milost svého pána. V těch
knihách ty poznání, jak získat největší poklad lidské existence. Ty svitky prý obsahují návod, jak vykopat hromadu zlata. Děkujeme ti, o velký manitů. Tvoje sláva překračuje hranice všech prérií a tvoje laskavost nezná meří. Děkujeme ti za tento dvojný úlovek. No, ale jak tak o tom přemýšlím, nezdá se mi, že by bílý náčelník chtěl za vrácení tohoto otroka něco zaplatit. Myslím, že by neulovil ani mládě srny. Ale to nevadí. Máme ten návod na zlatý poklad. Vrčočí zub a slaný kel, všichni běží do pekel, strachem rukou chvílí se, náčelník, když blíží se. Najdeme ten plán, tak ho pošleme do věčných lovišť. Ty co, ale zeptej nám někomu, kde přesně najdeme ten návod. Náčelník ptá se, kde ty mít ten návod? Ale to není tak jednoduché. Člověk musí postupně přečíst ty knihy. No, prý to musíme všechno přečíst. Ten něčelník je chytrý a chce získat čas. Ví, že na tom plánu závisí jeho život. Řekni mu, že jestli do rána ten plán nenajdeme, tak je s ním konec. Náčelník chce mít do rána ten plán, jinak ty umří. Můj život závisí na mém plánu. Musíš číst, jedině tak to pochopíš. No, prý to prostě musíme všechno přečíst. Tak nikomu. Sebere všechny ty svitky a upaluj do svého týdne. Já? Jo, ty. Dokud nenajdeš tu správnou informaci, neukazuj se mým očím. Houk! Houk! Slunce už se sklání za obzor. Je čas k odpočinku. Kumučo, Nangikomo, teda Nešunko, střílite si u něj na stráži. Ať nám tento váš tučný úlovek neunikne. Vlčí zub a slaný kekel! Všichni! Dobře, dobře! Hlavně ho střežte jako oko v hlavě! Houk! Thank you.
Co ty na to? Tady, tady takhle. Mám poslední zásobu něco esenciálního. Koukej. Sušené masíčko. Dej si. Prosím tě. Ten kašel je strašný. Jsi měl být tu šamanovi. Jasné, dobré ráno, Mangitomo. Aby bylo. Koukám, že se toho moc nenaspal, co? Tak co, našel jsi ten plán? Na neštěstí nenašel. Pořád se tam píše o nějaké mantře, která má prý neuvěřitelnou moc. Moc? Ano, moc. Ale píše se tam, že se to má zpívat, abychom získali to poznání. Tak jsem to vyzkoušel. No a? No, něco se mi... Co? Něco se mi bylo v srdci. Srdce? O co? Já se vám nevím. Řekni to mantro. Tak opakujte po mně. Jste připravení? Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna, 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 Hare, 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 Hare. Trošku změna. Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare, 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 Hare. Tak co? Nic? A co ty? To by jastřáb ukradl inteligenci. Kamaráde, měl bys ty knihy přestat číst. Ale když mám pokyn od náčelníka, musím ty knihy do rána přečíst. Víš co, raději se tady dej poslední zásobu masíčka. Udělej si radost. Já to asi radši ani nechci. To nechceš. Jak to, že to nechceš? Vždyť jsi nic nejedl. No ale teď je to maso. Víš, že je to maso, přece ti tady nebudu nabízet nějaký kořinky. No ale v těch knihách se píše, že když jíme maso, tak nás to uvrhuje do pekelných podmínek. Tak jak to máme jíst. A tam se píše, že bychom měli jíst ovoce, zeleninu. A mléko! Ty se dočista zbláznil, kamaráde. Víš co? Jdu za naším náčelníkem, abys ty knihy přestal číst. Jdeš! Víš, jak bychom mohli jíst do maso? Přestat jíst mama maso, naši dědědové! Pra dědové, dědi dědli mama maso! Já jsem zmatený. Jsem z toho zmatený. Píše se tam, že bychom měli vyhledat pravého duchovního učitele. Ale pravda je, vždycky, když jdeme lovit tu nevinnou zvěř, mám takový divný pocit u srdce. Raději bych je nechal žít. No tím jsem nikdy nepřemýšlel.
šamana, který nám vše vyjeví. A šamán, ten toho moc nenamluví. Pořád něco brbla pod fousy a pak řekne, Manitu ti vše vyjeví. Vyjeví? No tak se na mě podívej, co pak vypadám, že bych všechno věděl. Často se k Manitovi modlím, aby mi poslal odpovědi na moje otázky. Ale on mlčí. I když nevím, jestli bych tomu mohl tak rozumět. Možná mi to mohla být ta... No ta odpověď přece! To přece není náhoda, že sem přišel ten bílý muž. Až já musel přečíst všechny ty svědky. Bílý muži, ty číst všechny ty knihy a znát otázky a všechny odpovědi? Já bohužel neznám odpovědi na všechny otázky, ale můj duchovní učitel ano. No a také ty knihy dávají odpověď na základní lidské otázky. A ty je všechny přečíst? Jasně, několikrát. Já chci vědět, proč mi tady být? Proč tolik trpět? Jaký je cíl lidského života? Je vidět, že jsi zvídavá duše. Ano, jsme duše. Nedílná součást nejvyššího pána, Boha. Manitu? Manitu, Krišna. Uch jenom jeden, ale má mnoho jmen. Ale pokud ti to přijde jednodušší, můžeš mu i dál říkat Manitu. Ale věc je ta, že jsme zapomněli na náš původní vztah s Bohem. A sami jsme si chtěli zahrát jeho roli. Já jsem ten, který ovládá. Já jsem ten, který plánuje a jedná. Proto nám Manitu spořil tento hmotný svět, abychom si mohli splnit naši touhu zahrát si na Boha. A teď trpíme. A proč? Protože naše původní postavení je lásky po němu sloužit. Jedině potom budeme šťastní. Všechno ostatní nám přináší jenom bolest. O čem se tady povídáte? No on říká, že my všichni jsme částečky Manitu. A že teď musíme tolik trpět, protože my všichni jsme chtěli být jako Manitu. To je nějaké podezřelé. Dává to smysl. Počkej, zeptám se ho ještě na několik otázek, než přijde náčelník. Jak mi zbavit z toho utrpení? No, jednoduše, tím, že budeš zpívat tu mantru, kterou ses už naučil. Je léčivá, očistí tvé srdce od prachu a láska k Bohu se znovu projeví. A jak ji zpívat? A můžeš mi prosím přinést ty dvě zlaté věcičky, co byly v mém vozíku? To nějaký trik? Ty chceš utéct? Nebo ne? Neuteču, slibuju. Dobře. Pak Nešunko, jdi do toho jeho povozu a dones ty dvě velké zlaté mince. Jo, zlato, běžně. Tady máš a teď se ukáž. No, ty bych ale potřeboval rozvázat ty ruce, abych mohl hrát. No. Nešunko, tak pojď mi pomluvit. Pobláš dáma, co si myslíš? Tak, nás? A teď se ukáž. Ty doufám, že... Vím, co dělám, neboj. Na začnu. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, kterou jsme teď zpívali, je vše příznivá. A je zpívání děla děli a že pochází přímo od Manitua. Tak je řekni, že vím, že máte sucho, že je sucho, že máte hlad, ale také řekni, že přináší jídlo a milost. Ty balíčky, co jste našli v vozíku, no to je jídlo, můžete rozdat mezi všechny Indiány.
No a taky u nás ve vesnici pořádáme food for life, jídlo pro život. Takže bychom vám mohli pravidelně dodávat vařené jídlo. Co říkal? No říkal, že ta mantra, kterou jsme zpívali, pochází přímo od Manitua. A taky říkal, že to v tom vozíku, v tom povoze, to bylo k jídlu. A taky slíbil, že nám může posílat jídlo po celé období sucha. Jak mu ale můžeme věřit? Milí muži jsou jako hadi. Náčelník ptá se, jak mi ti věřit? Tak, zkuste se mnou ještě chvíli zpívat tu mantru. Třeba se dotkne i náčelníkova srdce. Říkal, že máme pokračovat v tom zpívání. Vyslal jsem modlitbu k velkému Manituovi. Pokud mi skutečně jako odpověď poslal tohoto muže, měl bych to přijmout. Za zkoušku nic nedám. Dobře. Budeme chvíli zpívat a potom uvidíme. Náčelník souhlasit. Budeme zpívat. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Náčelník je nadšený. Co je důležité, abyste přestali jíst maso. Co říkal? No, říkal. Co říkal? Říkal, že bychom měli přestat jíst co? Maso. Cože? Jak můžeme žít bez masa? No, v těch knihách se píše, že bychom měli jíst ovoce, zeleninu, obilí a mléko. To není možné. Naši bojovníci potřebují maso, aby měli sílu lovit zvěř a chránit vesnici. Náčelník obávat se, že když mi nejíst maso, nemít dostatek síly, chránit vesnici a lovit zvěř. Ale to není problém. Pošleme vám naše děvčata, která naučí vaše ženy vařit takovou stravu, která dodá vašim bojovníkům veškerou potřebnou energii. A na druhou stranu, lovit potom už přece nebude potřeba. Říkal, že nám pošlou jejich ženy a oni naučí naše ženy vařit bez masa jídla tak, aby naši bojovníci nestráceli sílu dál bojovat a chránit vesnici. A ve skutečnosti lovit už potom nebude třeba. Řekni mu, že tomu všemu zatím vůbec nerozumím, ale že mám víru v Manitu a v jeho slova. A že pokud je to jeho přání, tak se o to pokusíme. Náčelník znovu souhlasit. Pokud to těšit Manitu. Manitu z vás bude nadšen. To je důležité, aby si ode dneška každé ráno přečítal vesničanům z té nejtlustší knihy Bhagavad Gita. Jsou v ní pokyny, které dal lidem přímo Manitu. Budete-li se nimi řídit, a život bude úspěšný. No říkal, že ty slivky, to jsou slova Manitua, a že když ji budeme každé ráno předčítat, tak nám to přinese blaho celý vesnici. Pokud je to tak, pak ano. Náčelník znovu souhlasit. Čau. A já už teď, ale budu muset jít, ale měl bychom si ještě procvičit společné zpívání, abyste se v tom zdokonali. Máme pokračovat v tom zpívání, náčelníku? Dobře. Tak nás to nauč. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna. Thank you.
vididlo. Já to také nechápu. Manitou má své plány, kterým my nemusíme hned rozumět. Ale v pravý čas nám vše vědí. O tom nemám pochyb. Vlčí zub a slonika, všichni běží do pekel. Ne! Co? Odteď měníme náš pozdravní oslav, oslavný pozdrav na Hare Krishna mantru. Hauk! Chtěl jsem říct Hare Krishna.